Gloria, velká mořská dobrodružství. Za dávných časů hluboko pod vlnami, kde se sluneční paprsky mění v tančící stříbrné nitky, žila malá mořská pana jménem Gloria. Gloria měla vlasy rudé jako korály a ocas, který se třpitil všemi barvami duhy. Gloria byla veselá a hravá a měla jednu velkou zálibu. Ráda objevovala nová dobrodružství. Jednoho rána, když Gloria plavala ve velké korálové bariéře, všimla si, že její milovaná zahrada už není tak krásná jako dřív. Korály ztrácely svou barvu a byly křehké. Uviděla spoustu rybek a mořských zvířat, které naříkaly nad umírajícím korálovým útesem. Co se stalo? Zeptala se staré želvy jménem Matilda, která v těchto vodách žila už stovky let. A Glorie, povzdechla si želva. Kdysi dávno hluboko v zemi byl ukrytý vulkán, který chránil náš svět před znečištěním, ale teď už to nedokáže. Někdo ho uspal a jeho kouzlo pominulo. Teď bez jeho síly je naše moře v nebezpečí. Gloria věděla, že musí jednat. Matilda jí prozradila, že jediný způsob, jak vrátit moři jeho krásu, je probudit velký spící vulkán, který chránil moře. Vydala se na dlouhou a nebezpečnou cestu do nejhlubší části moře, do úzkých průlivů, kde se míchala horká a studená voda. Cestou potkala malou chobotnici, která plavala ve vodě plné nečistot. Chobotnice byla smutná a nemohla si hrát, protože se bála. Gloria jí nabídla, že ji vezme sebou a společně se dostali k sopce. Spící vulkán vypadal jako velký smutný král. Gloria se ho zeptala, proč už nefunguje. Jsem unavený, řekl. Tolik let jsem chránil moře, ale teď už nemám sílu. Gloria věděla, co má dělat. Pomocí svého ocasu, který zářil všemi barvami duhy, začala sbírat barevné kameny a pokládala je na vulkán. Vulkán se na ní díval a viděl její dobrotu a laskavost. A jak mu Gloria pokládala kameny na záda, vulkán se probudil. Jeho tvář se změnila a začal sálat teplo. Gloria a chobotnice se rychle vrátili domů a moře se začalo čistit a uzdravovat. Gloria pochopila, že i když je něco staré a unavené, neznamená to, že je k ničemu. Musíme se o věci starat a pomáhat jim, aby mohli sloužit dál. Poté, co se Gloria vrátila domů, cítila se unavená, ale šťastná. Její ocas se třpitil jasněji než kdy dříve, odrážeje všechna dobrodružství, která prožila. Věděla, že se naučila víc, než kdy mohla tušit, a to díky odvaze, laskavosti a přátelství. Doplavala domů ke své mamince, která jí s láskou objala. Gloria jí vyprávěla o všech svých dobrodružstvích. Maminka jí pozorně naslouchala a hladila jí po vlasech. Věděla jsem, že v sobě máš srdce plné dobra, Glorie. To je ten největší poklad, který můžeš mít. Gloria se uvelebila ve své postýlce z lastury a zavřela oči. Slyšela tiché melodie oceánu, které jí zpívaly u kolébavku. Byla v bezpečí doma a obklopená láskou. A věděla, že i když skončilo jedno dobrodružství, další na ní už čeká, až se probudí. A teď už spinkej, malý námořníku, ať se ti zdá o tom, jak je krásné pomáhat druhým a být laskavý. Dobrou noc.